Teďka už jsme vedený dali do Rollplayze, kde má. Pokračujeme do těch minut. Akorát tady ten ILS jsme navěděli přímo jakoby na dráhu. No. Ale bude tady trošku ze šikma. Takže až bude našich minimě, tak pak stočíte vizuálně doleva a srmáte se do kůzu dráhy. Je to dobře vyvážený. Tak jdeme šikno na dráhu. Nás to nemáte, letíte jenom vizuálně, jo? Držet, kapy znáte ty situace, tam jsou dvě bílý, dvě červený. No, mělo by to být mezi, že jo? Přesně tak, dvě bílý, dvě červený. Že chvilku takhle neletíme vybočený doleva, ať se dostaneme do kurzu a pak to stočíte. Jo, dráha není moc dlouhá, takže nepřistává to kluky. Snažit se. Vítejte, že tam to na začátku. Zbožní u letiště Johna Fitzgeralda Kennedyho na dráhy a krála dvou. No, a točíme doprava. Světla vidíme. Němus, vizuální reference máme, pokračuje. Teďka už jenom takový menší, malý opravy, jo? Nedalo si nerozhoupat. Já vám tam trošku tohle vyvážu, můžu? Jo, určitě. Tak, teda to bude lepší. Já vám budu řídit plyny. Dobrý dráhu jsme nepřejeli. Jo, asi trošku tvrdší, ne? No, trošku nám to odskočilo.
ale jinak dobrý. Bouska před námi. No, tak co? Žené se to přes ty kopce, no. A co by to?